Nespokojenost. To je pocit, který vládne futsalistům Amaru Lazaru, respektive v jejich týmu a v klubovém vedení, protože přišla další porážka a nebyla to zrovna porážka s tím nejsilnějším soupeřem, protože Amoři dokázali prohrát, v úzovkách dokázali 8-2 na půdě Žabinských Vlků Brno a propadají si dál tabulkou. Pro Žabinské Vlky to bylo vlastně teprve druhá výhra v sezóně, dokázali porazit jenom poslední, jednoznačně poslední Havlíčku v Brod. Dvakrát se trefil kapitán Ševčík, ale to je úplně všechno. Jinak domácí si nakonec pohráli z hosty a vyhráli, jak jsem říkal, rozdílem v podstatě třídy. Vedle sebe mám předsedu a prezidenta klubu Amor Lazor a to je pan Antonín Petlach. No a zeptám se ho, na jaká je nálada v týmu a v klubu, to se asi ptát nebudu po takových zápasech. Takže v čem vidíte hlavní důvody porážky a co s tím? Hlavní důvody porážky jsou zcela jasný, tam chybí absolutní nasazení, bojovnost, vůle, touha něco dosáhnout, je to nějaký stereotyp, můžeme se bavit o nějaké křeči, ale ono to nemusí jít, ale ta bojovnost tam prostě musí být a ta tam nebyla. Na druhé straně domácí Žabinští Vlci tu bojovnost projevili ve velké míře a proto zaslouženě vyhráli. No co s tím? No přijdou změny, určitě přijdou změny, mám je v hlavě nachystané a oznámím to hráčům osobně. Takže přijde radikální řez, jak slyšíte, ještě se vrátím k tomu utkání. Byli Vyškov, respektive váš tým úzovkách tak špatný, anebo prostě Žabinským Vlkům vyšlo, na co sáhli? No to je zajímavý. No já myslím, že my jsme byli hodně špatní, protože jsme hráli strašně naivně, tak se nehraje ani juniorské lize, ani naša 17 by tak naivně nehrála to, co předváděli naše háčko. A samozřejmě Žabinští Vlci jenom toho využili, jo. Využili to naši chyb, využili, dotáhli dokonale své brejky, hrali to, co potřebovali a my se odcházeli v podstatě jako úplní začátečníci z té hrací plochy. My jsme se bavili, že základní problém, alespoň podle Tomáše Gály, a tak že tréninková morálka, která poslední týdny prostě není dobrá. Dokážete to pojmenovat ještě nějak jinak? Ten problém Vyškova aktuální? No tak samozřejmě, to, jak to říká Tomáš, ta tréninková morálka, to je naprostá pravda, pro mě to nepochopitelný v době, kdy se hraje velký fotbal, tak máme 100% účast na trénincích a když se tohle to skončí a kluci mají volno a měl by to naopak, tak naopak toto skončí, ale spíš si myslím, že tam skončila nějaká ta euforie z toho, že chceme něco dosáhnout a spíš si myslím, že někteří jedinci to chodí jenom dokopat, odkopat, odehrát, povinnost, nevím, jak to nazvat, to spíš to jsou tyto hlavní pojmy. My se ještě budeme bavit v dalším videu, určitě nepřijdete o předzápasové rozhovory na další zápas domácí. Přesto ty změny, o kterých jste mluvil, budou už v sobotu? To znamená, budete hrát v novém kabátě už proti VŠBTU Ostrava, proti lídrovi tabulky? No, myslím si, že to je velice krátká doba na to, aby to asi všechno povedlo. Spíš si myslím, že to bude následovat po VŠB, abych velice rád už do toho něco zakomponoval, nějakou změnu, nějakého čerstvého ducha, věřím, že se to povede. Mám minimálně jeden návrat přislíbený do sestavy a věřím tomu, že ten člověk to dodrží. Pracuji teď komyslně na dalších, ale že by to bylo radikálně, že bychom to řízli, totálně překopali, to určitě ne, to si myslím, že na to mě tu přestávku, která bude následovat. Takže to bylo ohlédnutím za nezdalším nepovedeným utkáním v řadě. Bohužel z posledních 4 zápasů je to jeden jediný bod za remizu v Hodoníně. Tentokrát Žabinští Vlci Brno versus Amor Lazor Vyškov 8-2.